vařič kávy, vrchní horní vařič kávy. Ano. Jedno. Ahoj, Ládiku. Ahoj. Má zle? No to je. Doprava, doleva teda. Do jedničky. Jak se vám hraje, pane? Teďka špatně. Jak to? Protože mě natáčíš. Čau. Ahoj. Nenatáčíš. Pozor, prosím tě. Hlas. A nebo možná jedno. No určitě ne. Ale mohlo by tady být teda, no tak jako taková asi. Zaplatili jsme si hufinu. Bylo to v ceně hotelu, který stál docela dost. A jako potom, když přijdem na pokoj, žil, tak tam máme hufinu. Tak se pojíme bez hesla normálně, že ta hufina nefunguje. A pak se tam jistým osobám z dnešní skupiny, která tady je, ukáže prostě stránka, na který je napsaný, že za hodinu wi-fi je 60 Kč. Když s tím jdeme na recepci, že jsme si to zaplatili, tak nám tam řeknou, že oni nevědí, co s tím. Takže jako, já se omlouvám, ale tohle to asi není normální. Mohli jako prostě my jsme si tu hufinu zaplatili a musíme prostě, zaplatili jsme si v ceně hotelu a prostě 60 Kč na hodinu. Jako 190 Kč na 24 hodin by bylo celkem v pohodě, a sakra, my jsme si ji zaplatili na celý víkend. A není no. Natáčí. Jak se vám líbí tento hotel? Tento hotel je super. Tento hotel odpovídá 4 měsíce. Ahoj.
počkal, a tam běhají. Jo, tam jsou dětičky. Jo, vidíte, a tam ty a tam podívej se, co dělá tím mám hlavno. Vidíš to, Maši? Kde jsou ty opice? Tamhle, nahoře. Aha. On se pozdává ty škáby do olfaktu. Asi to má nějakou tady je ten ještě. My si dovolíme ty opičky. Jo, tak jí hleděla.